Krásné slunečné odpoledne, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci, mý drazí Slované, vítám vás u vašeho oblíbeného pořadu Kiddy z bunkru a je třeba si trošičku opálit plešku, takže asi si dojdu pro opalovací krém ještě a doufám, že to vydrží mobilní telefon, protože konečně tady máme krásné počasí, to se dlouho nestalo, rozhodně to na to dopoledne nevypadalo, protože pršelo, byla zima, nějakých 18 stupňů. Každopádně, přátelé, já nejsem rosnička, i když tady krásnou rosničku mám od paní Fukové. Podívejte se, to je krásná. Takže kdybyste chtěl takovou krásnou rosničku, stačí zajít do květinářství Viola v Plzni k paní Fukové a budete ji také mít. Tak přátelé, rád jí udělám reklamu, je to strašně milá paní v letech, která se neuvěřitelně stará o tu zahradu a ten věk byste jí rozhodně netypovali. Já osobně bych jí řekl o 15 let méně. Tak. Jdeme na to, přátelé, dvě témata, o kterých přemýšlím a která mě svým způsobem trápí, protože je to určitý odraz té společnosti a to teď v tom globálním měřítku, to znamená nejenom té české, ale té evropské a světové. A začnu tím, co prohlásil generální tajemník Severoatlantické aliance Stoltenberg. Stoltenberg prohlásil, že je třeba Rusku ukázat sílu a začít řinčet jadernými zbraněmi. Ano, slyšíte správně, je to, na co upozorňuje Vučič už nějaký ten pátek a úplně to krásně zapadá do té skládačky těch globalistů a toho lepšího západu, kdy nás tady neustále udržují v tenzi, abychom všichni byli nervózní, abychom se pokud možno vyzbrojovali, abychom si dělali zásoby a tak dále. Zkrátka a dobře, takto vystresované národy se perfektně ovládají, přátelé. Proto já se vždycky k tomu snažím dávat trochu klidu, i když také mě to nenechává vůbec klidným, protože to všechno navazuje na ty záležitosti, které se kolem nás dějí. To znamená, já dám jeden příklad, mluvčí Kremlu Peskov prohlásil, že to, co nabídli Ukrajině do Švýcarska, bylo velmi štědré ještě, a že si teda vezmou daleko větší díl Ukrajiny, než původně zamýšleli. Je to svým způsobem taková taktika, kterou Rusové dělají po staletí, to není vůbec žádná novinka, to je pořád stejné. Také je třeba si ale uvědomit, že Rusko je největší země na světě i po rozpadu Sovětského svazu. Já vím, že se rádo říká, že jsou to Spojené státy americké a podobně, ale není to pravda, je to Ruská federace a to opravdu, jako jak se říká, o hektar. Tady teda o mnoho, mnoho set tisíc hektarů. A je to země, která má největší nerostné bohatství, přátelé. A to je to, oč tu totiž celou dobu běží. Tady nejde o žádného Ukrajince, ani Stoltenbergovi nejde o Ukrajince, ani Ursule von der Leyen nejde o Ukrajince jako takové. Já to dobře vím, protože tady s nima denně hovořím, mám je tu, zaměstnávám je, takže vím, co říkám. Nejde jim o Ukrajince. Kdyby jim šlo o Ukrajince, tak tu situaci řeší už dávno a to prosím pěkně od roku 1991, nikoli v teď, jenomže jim to bylo jedno, Američané si tam dělali svoje základny, největší počet těch základen a to v počtu, pokud se nemýlím, 12 a 14 základen tam udělali od roku 2014 do roku 2019 docela dost kvapem to šlo právě v době, kdy byl prezidentem Donald Trump. Proto říkám jednu věc. Donald Trump něco říká, něco jiného taky kolikrát dělá, proto já jsem velmi opatrný, přátelé. Jako nekoukejte na nikoho jako na nějakou modlu, která přijde a teď nás tady všechny spasí. Nic takového se nestane. Nikdo nás tady nespasí. A když si tady ty všechny věci prostě dá člověk dohromady, tak je mu naprosto jasné, že tady jde o nerostné bohatství jak Ukrajiny, tak Ruska a Ruska především. No jo, jenomže jsou tady pořád chytřejší hráči, jako je například Čína, jako je Indie a tak dále. A ti si to velice dobře uvědomují, proto hrají dvojí, trojí hru a o čtvrtou se snaží. Úplně jednoduše, protože si to mohou dovolit ze své pozice. Jsou to nejlidnatější státy světa,
jsou to obrovské ekonomiky, zvláště Indie je obrovskou rozvíjící se ekonomikou. A pak tady máme další informaci, že Pentagon prohlásil, že se neobejde bez Číny, protože ty komponenty, které Čína dodává, jsou naprosto nezbytné pro vojenský průmysl, jako třeba Lockheed a tak dále, všechny tyhle ty obrovské nadnárodní společnosti a korporace. A stejně tak i čeští zbrojaři se neobejdou bez komponentů z Číny a velice jim chybí komponenty, které jsme brali za hubičku z Ruské federace kvůli embargům. Proto je takový problém nastartovat v Evropě, potažmo v tom lepším západním světě, tu válečnou ekonomiku, protože je nedostatek surovin. No a přece vám ty suroviny nebude poskytovat někdo, proti komu bojujete na frontě. To je přece úplný nesmysl. A teď myslím tím frontu skutečně jak tu válečnou, tak tu frontu biznisovou, ekonomickou, finanční, geopolitickou a tak dále. To znamená, jestli opravdu ještě někdo nevěří tomu, že tady nejde o válku mezi Spojenými státy americkými a Ruskou federací na místě zvaném Ukrajina, tak se na mě prosím pěkně nezlobte, ale neumíte si dát ty věci dohromady a neumíte nad nimi přemýšlet v souvislosti. To není žádná výtka, to je konstatování faktu, protože zvláště po té vyostřené situaci za poslední 2,5 roku, to znamená po 24. únoru roku 2022, jsou tyto věci tak viditelné, že je nevidí jenom slepý a neslyší jenom hluchý. Jinak si to prostě neumím představit, že pořád dokola ti lidé píší ty samé články a ta novinářská obec se nám tady snaží namluvit, že může být nějaké konečné vítězství Ukrajiny. V žádném případě. Žádné konečné vítězství Ukrajiny se konat nebude. Vyhraje Ruská federace, ať se nám to líbí nebo ne. A pokud bychom chtěli, aby nevyhrála Ruská federace, tak bychom se museli úplně jinak chovat, nasadit vojáky Severoatlantické aliance a jít nekonvenčním způsobem boje. To znamená jaderným. Kdo má navrch jaderným? Opět Ruská federace. Takže co to je za boj? To je boj předem prohraný, spálená země a planeta, která bude neobyvatelná. No a do toho pořád ještě je třeba počítat se Severní Koreou. Já to tady říkám pořád, protože podle mého názoru ten problém nastává v Severní Koreji a to, co se tam děje. A i to, co se děje v Jihočínském moři, například mezi Čínou a Manilou, jo? To znamená Filipínami, jako je opravdu potřeba na to koukat ze všech těch souvislostí, nekoukat jenom takhle přímo tou trubkou, co se nám tady snaží mainstreamová média nastavit, abychom náhodou nezačali přemýšlet samostatně. To samozřejmě oni nechtějí. Takže to je jedna věc, co jsem chtěl s vámi probrat a napište mi váš názor, přátelé, jak to vidíte vy. Jestli jsou to jenom kidy z polí nebo kidy z bunkru v mém případě, anebo to má nějaký racionální neboli správný základ. A vidíte to podobně jako já. Rozviňte to, nemám s tím nejmenší problém. Ty diskuze tady začínají být čím dál tím lepší a já jsem za to moc rád, přátelé, protože jestli mě něco baví, tak dělat brainstorming, bouři mozku, nikoliv brainwashing, mytí mozku. Tak to máme tu první část. A ta další část, přátelé, já se na to napiju, protože jak na mě praží, tak teda začínám být docela vyschlej. Není na čistou vodu, přátelé. A ještě vlastní. Tak, Filip Turek, tady střílím, Filip Turek, támhle je Filip Turek, z okna skáče, Filip Turek, na vlajce, Filip Turek, všude zapalovač, kdo bych měl, Filip Turek, všude Filip Turek. Ty mu dělají takovou službu, že si to neumí vůbec představit. Dokonce to došlo tak dalece, že o Filipu Turkovi se píše v indických médiích, jako ale opravdu jako hlavní zpráva, jo. Prostě, oni to tam samozřejmě srovnávají s tím hinduismem, protože jde o háknu krajce, že jo. Přátelé, tento vychytal nejvíc a nejlíp ze všech. Já jsem to tady říkal od samého začátku, kdo mě sleduje, tak to ví. Já jsem říkal, že velkým překvapením a černým koněm voleb je Filip Turek. Říkal jsem, že Filip Turek se tam 100% dostane a že bych se vůbec nedivil, kdyby sebou stáhl tu paní Bartuškovou, nebo jak se jmenuje, Bartuňkovou, no Bartuněk. Co se stalo? Měli přes 10%. Proč? Protože negativní reklama je
nejlepší reklama. Musí to člověk jenom vydržet. To vám říkám z vlastní zkušenosti. Slyšeli jste někde někoho, že by chválil doktora Vajíčka a říkal, ježiš, doktor Vajíčko, teď on tady pomohl rodině, udělal jí hezký Vánoce. Doktor Vajíčko tamhle živí dvě děti na Bali, na školách. Doktor Vajíčko tady koupil boty dětem. Doktor Vajíčko tady seniorům zaplatil léky. To nikdy neuslyšíte. Protože to přece jako je normální, ne? To děláme všichni. Ale doktor Vajíčko je na fotce s reporýským prasetem. To jsem tady vysvětloval milionkrát. A já tomu říkám akce Turek. To je přesně ono. Proto na to nereaguji. Proto na to nedělám někde zváž video a tak dále, protože to prostě nemá smysl. Idiotům nemá smysl cokoliv vysvětlovat. Chytrý člověk to chápe, blbec to nepochopí nikdy a já tady skutečně nemám čas na to přesvědčovat blbce, protože bych v tu chvíli ztratil ten čas, který potřebuji pro vás, přátelé, a pro sebe, a pro svoji rodinu, a pro naší komunitu. Takže to je úplně neuvěřitelný. Jo? To já teď čekám, když ještě vytáhnu další fotky, protože já se nafocený asi ze 100 politikama, protože jsem tu politiku dělal celý leta a musel jsem dělat nepříjemné věci, proto jsem z té politiky také odešel. No a starosta byl jeden z těch lidí před 7 lety, protože to je 7 nebo 8, nebo jak dlouho, kolik let stará fotka, a vyřešil mi vraky na Vyšehradě. A já jsem za to moc rád. A kdybych tam musel, tak pojedu znova. Se nedá svítit. Přemýšlet, přátelé. Nenechat se do toho vlákat. Jo. Tady ta pseudovlastenecká scéna, teď jsou to všechno zkrachovalci, teď se na ně podívejte. To jsou všechno lidi, kteří dluží miliony, miliony všude možně a vymlouvají se na to, že to je z nějaké zlovůle úřadů a podobně. Ano, z části ano, jo, jako třeba u Ládi, tam to beru, jo, jako protože Láďu dlouhodobě znám a když na mě teď plivé a hází na mě špínu, tak já na ně špínu házet nebudu, protože prostě Ládík musí to ego trošičku zkousnout, on se potom uklidní a bude to v pohodě, určitě si o tom popovídáme, bude to dobrý, ale to je přesně pořád Turek, přátelé, to se bavíme o jedné té samé věci, tomu to neuvěřitelně pomohlo, ta negativní kampaň. A proč? Protože lidé to nemají rádi. Ono jako příliš mnoho škodí, ne, se říká. A ve chvíli, kdy budete neustále někoho flusat, plivat, tak je takový ten ochraňovatelský komplex. Já to mám taky, jo. Když někdy vidím, že na někoho se moc jde a o někom se moc mluví a moc špatně, tak já si říkám, to bude ten nejlepší člověk. A jakmile někde někoho jako moc chválí, tak je mi to takový trošku podezřelý. Jo? Proto i ze sebe schazuju takový to pozlátko, jo? Jak si někteří prostě myslí, že jsem úplně úžasný a skvělý a že nemám žádný chyby a tak dále. Ne, přátelé, není tomu tak. Jo? A říkám to tady celou dobu. Tu auru já si sám schazuju. Já kdybych chtěl, tak si založím sektu. A troufám si tvrdit, že bych byl guru jára jak vyšitej, jenomže já na to prostě nemám ani žaludek, ani náturu, ani nic jiného, protože já chci prostě přinášet co nejobjektivnější zprávy, i když samozřejmě ze svého subjektivního pocitu, ale zhruba v 85% vy, co mě sledujete 2 roky, tak víte, že jsem se nesplet. A že to má nějaký důvod a že to je daný těmi zkušenostmi, vzděláním, vzděláváním se, protože to já jak mám celoživotní koníček, čtením a tak dále. A přesně tady to je Filip Turek. On je mi velice podobný v mnoha věcech. On je mladší než já asi o 3 roky, ale je mi velmi podobný v mnoha věcech. Jo? A nechme ho pracovat. Já jsem mu hlas nedal, protože já prostě nebudu volit někoho, kdo je pro setrvání v Evropské unii, kdo si myslí, že se to dá reformovat. Pro někoho, kdo velebí na to a říká, že Ukrajina vyhraje. Jo? Tak tady v tom se absolutně nemůžeme shodnout. Ale na druhou stranu zaplať pánu za to, že tam je, protože já bych si představil, že by tam byl někdo ze stanu navíc, tak to bych musel hodit čavly, přátelé. Jak to máte vy? To mě zajímá. A já to nebudu protahovat. 14 minut bohatě stačí. Napište mi to. Já jsem moc rád za tenhle pořad, protože tady si fakt můžu dovolit říkat úplně, co chci, protože jsou to kidy, přátelé. A jenom vy rozhodujete o tom, jak moc velké jsou to kidy. Takže já se budu těšit na komentáře. Přeju vám všem, abyste měli krásný den, úspěšný den, aby se vám všem moc dařilo a brzy zase. Na viděnou.